Tak já vás tady dneska vítám. Určitě se těšíte na naši 20-minutovku nebo půlhodinku, kde si řekneme něco o projektu MyTrees, kde vlastně působí, co máme za nadaci a jaká je to pro nás příležitost. Tak, teďka zase já vždycky, když tady najdu. A vidíte to, jak mi to dneska nefunguje? Hezký, že? Takže tak, byla jsem hodně dopředu, ale ještě jednou teda, mé jméno je Renata Mlčuchová a působím s tímto projektem už od roku 2020, přesně od dubna na Den země jsem se připojila a dneska už je to takové moje rodinné podnikání a náš krásný rodinný poklad. Tady vidíte, jak se těšíme holky z toho, že máme krásné jmění v naší Vyčádě, kde dneska se nacházejí naši parťáci. No a tuto větu vysadíme miliardu stromů, tak to vyřkl tento pán. Jmenuje se Jaroslav Pilný, je to jeden ze spoluzakladatelů, kde teda v roce 2018 bylo naše zrození tohoto projektu. 2015 teda byl už nápad, ale ta realizace byla až o něco později, to znamená 2018 a první výsadba, která byla v roce 2019. V roce 2018 nám Czech Trade vlastně pomohl najít naše pozemky, kde teda bychom mohli vysazovat tyto krásné, rychle rostoucí dřeviny a o rok později jsme založili nadační fond. Tak o tom se taky ještě zmíníme a ta poslední věta nebo ty dvě slova dnes realita, tak to mě velmi těší, protože za tu dobu, když vidíte od roku 2018 nebo od toho roku 2015, tak jsme opravdu ušli kus cesty a je to všechno díky vám nebo díky nám všem, kteří se na tom podílíme. Já se tady dotknu trošku naší nadace Dej světu strom.cz, tam, když si na to kliknete nebo si to vygooglíte, najdete, tak tam uvidíte, že můžete přiložit jak peníze, to znamená, že tam můžete přidat od 100 koruny, myslím, na to, aby jsme mohli vysazovat tady u nás v České republice a zároveň můžete potom s námi jít i přidat ruce k dílu a můžete si opravdu zkusit vysazovat tyto stromy, protože není to jen tak jednoduché. Ono se řekne vysadit strom, ale je to opravdu dost jako náročná práce. Takže bez chlapů bychom tam opravdu ty kůly nedali. No a ženy samozřejmě ty jemné ručičky krásně přihrnují ty rostlinky a aby se jim dařilo. No a vidíte, že si sebou můžete vzít děti, své rodiny, babičky, dědečky, prostě celou rodinu nebo dokonce i celou vesnici. A my jsme za to rádi, že nám pomůžete. No a tím pádem se vlastně i lidé dozví, co je to projekt MyTrees, proč to děláme, jaký je náš cíl, jaký je náš přesah a co za tím vším vlastně můžou vidět. Já ještě tady zmíním jenom takovou maličkost, protože spousta lidí si myslí, že se nás to netýká, tady to odlesňování, ale odlesňování u nás není, že by to někdo šel vykácet, protože tam chce pást nějaké ovečky nebo tak něco, ale je to protože u nás máme takového malinkého darebáka, který nám ničí tyto stromy a tyto lesy. Tak tady ten kopec se jmenuje Křížová hora, je to kopec, kde vlastně na něj koukám, tady když na vás teďka koukám do monitoru, tak to mám naproti krásný kopec, kvůli tomu jsme se i stěhovali sem, že tady je nádherná krajina. Tak to bylo tak nádherný a dneska realita je taková, že prostě, jak vidíte tady ten holej strom, tak už jenom i proto je to, myslím, taková naše povinnost prostě něco pro to udělat, aby opravdu zase ten les pro další generaci a pro naše děti byl. Takže už tohle byl jeden z důvodů, proč já jsem se připojila do tohoto projektu. No a spousta lidí mi klade otázku, proč je to v Kolumbii, proč to neděláme tady u nás v České republice. Je na to jednoduchá odpověď, protože rychle rostoucí dřevinu tady nevypěstujeme. Tady vypěstujeme stromy, které vlastně jsou v dospělosti nebo dorostou do dospělosti kolem 50, 80 až 100 let. Takže z toho by vlastně de facto profit měly naše další generace. Neměli bychom z toho profit my. A my musíme teďka vlastně nahrazovat dřevinu
aby jsme nemuseli tyto nativní lesy vlastně kácet. Takže to je proto, aby teda to bylo rychle rostoucí, aby jsme rychle obrátkově mohli vlastně pokrýt ten trh. Samozřejmě v Kolumbii taky proto jsou ideální podmínky. Je tam 3x až 5x více vláhy, to znamená, že těm rostlinám se tam daří. Nakonec jsme zjistili, že teda se vezeme malinko, když to tak vezmu, vládní program pro Kolumbie, kde oni mají za úkol zalesnit do roku 2035 nějakých 7,5 milionů hektarů půdy. Jo, takže je to opravdu velká porce, velký kus, co se musí vlastně udít. No a v neposlední řadě samozřejmě nejlevnější pozemky. Jo, proto jsme teda požádali Czech Trade, aby nám pomohl tyto pozemky nalézt a nalezli jsme je a jsme za to velmi rádi, protože dneska vlastně ta hodnota té půdy je daleko vyšší než tehdy, když jsme to kupovali. Jenom zmíním, že tenkrát se kupoval vlastně hektar za nějakých $350, dneska už je to 600, takže vidíte, že ten nárůst díky tomu, že se tam vystaví anebo staví infrastruktura, takže je ten pozemek o to zase vyšší. Jenom ještě tak dodám, že v okolních zemích, jako je Venezuela a ostatní tyto země, tak tam vlastně ta půda stojí nějakých 6 až 8 tisíc dolarů, takže máme co dohánět. A myslím si, že ten nárůst potom pro nás, pro všechny, kteří se budeme tímto zabývat, takže bude nádherný. No a jinak Kolumbie je krásná, nádherná, barevná, teplá, vypadá to tam velmi krásně, myslím si, že brzy budeme mít krásné zážitky od našich parťáků a od zakladatele, který tam v tuto chvíli jsou, který tam všichni teďka jsou, byli se podívat na naše stromy a jak nám krásně rostou. Tady byla vlastně první parta Čechoslováků, tenkrát jsme jim říkali 7 statečných, protože opravdu prvních 7 lidí, kteří zainvestovali nějakou větší částku do toho a věřili vlastně vizi, tak se kupovalo 900 hektarů půdy. Z toho bylo asi 100 hektarů nativního lesa, takže máme se čím i pyšnit, protože máme i nativní les, ale tyto hektary, které tam máme osázený, tak to byly vlastně úplně první stromy, které tam máme. Takže díky těmto lidem jsme vlastně tam, kde jsme dnes. No a teďka vlastně na 14. odlétala tato parta, 14. 2. na Valentína, je to krásný den, protože to je den lásky, takže myslím si, že to bylo i možná takto naplánované, proto aby to bylo toho 14. takže odlítali nejdřív do Bogoty a pak samozřejmě z Bogoty do našeho El Morichalu, takže tam uvidíme krásné záběry. Co mám ještě teďka informace, tak samozřejmě všichni to určitě sledujeme na těch Facebookích, co máme na různých skupinách a tak dále, tak je tam i tamní škola. To znamená, že ty lidé, kteří tam pracují, ještě zmíním, kdo je náš partner, tak jenom chci říct, že tam mají rodiny, samozřejmě ty mají děti a mají tam i tamní školu. A tu školu chceme dlouhodobě podporovat, protože tyto vlastně dětičky a jejich rodiny potřebují zázemí, které děti jsou trošku dál než já nevím, pár kilometrů a potřebují i přístřešek pro jejich odpočinek, protože opravdu tam pracovat v takovém horku není zrovna jednoduché. Jo, takže tady jenom pár fotek, které jsou opravdu čerství, pár dní starý, tak to jsem musela zařadit, abyste opravdu viděli, jak to tam vypadá. No a jdeme ještě k tomu teda, proč tam a kde se to vysazuje. Původně vlastně je to neúrodná savana, to vidíte vlastně tady vlevo nahoře. Ten pozemek nebo tu půdu, jak vypadá, ta se musí samozřejmě zúrodnit, skultivovat a aby tam vůbec tyto naše stromy krásné, eukalyptus, aby se jim tam dařilo. A potom teda vidíme tady dole druhý obrázek, tak to potom vypadají vlastně zalesněné tyto plochy a vypadá to velice krásně a myslím si, že máme z toho všichni radost, když vidíme takto, jak se nám to daří tam zalesnit. No a taky musím zmínit, kdo se nám o to stará, protože je logické, když je to takto daleko, někde úplně na druhé straně zeměkoule pomalu, tak kdo se nám o to stará, že jo? Nemůžeme tam my sami chodit a prostě dávat ruku k dílu, tak jako tady u nás v České republice.
tak máme tam partnera, který se jmenuje Inverboskve. Tento partner je velice silný a má vlastně sám půdu asi 90 000 hektarů půdy, který si obdělává on sám. A my jsme teda malinkatý samozřejmě Čechoslováci, který tam máme už teďka vlastně přes 2000 hektarů koupených. Takže nám vlastně toto obdělávají. Takže mají tam zázemí, mají tam techniku, mají tam to, co potřebují. No a tady vidíte vlastně zaměstnance, protože Inverboskves má vlastně 400 až 500 zaměstnanců, takže se taky krásně rozšiřují. A právě pro tyto lidi a pro ty jejich děti je potřeba mít tam zázemí, co se týká dětí, aby o ně bylo postaráno a aby se měli kde učit. Tady toto jsou vlastně záběry z dronů, to znamená tady na té levé straně, to už je náš pozemek El Morichal a co vidíte vlastně ten uprostřed, ten pás, tak tam máme ještě nasazený nebo vysázený už 3 roky, myslím to je, teď to bude možná 4. rok, co už tam máme tyto stromy, jmenuje se Maraňon a Maraňon znamená vlastně strom kešu. Oříšek kešu všichni známe, tak my tam máme vysázených na 10 hektarech. Teď už teda je nemáme v portfoliu, ale na 10 hektarech máme vysázeno téměř 1200 sazenic. Jo, takže jenom ještě k tomu, abych dodala, že nemáme jenom eukalyptus, ale máme i tyto sazenice. A abyste věděli, jak to vypadá, tak to vypadá tak, tady ty sazeničky vlastně uprostřed ta fotografie, co je, tak to je malá sazenice tohohle Maraňonu a tady nalevo už vidíte krásně vzrostlý, myslím si, že to je roční nebo 2letý strom Maraňonu. Napravo už vidíte vlastně plody, tak ten plod vypadá jako, já bych řekla, jako paprika, možná i nějaký jablíčko nebo tak podobně. A ta nažka dole, tak to je ten jeden oříšek kešu, prosím vás. Jo? Takže to je z takového velkého plodu, máme jenom jeden oříšek, tak to je docela takový zvláštní, ale nespracovává se jenom ten ořech, ale zpracovává se i to jablíčko, ta dužina, dělají se z toho různé marmelády, dokonce i pálenka se z toho dělá, takže je to velmi velké využití. A tento strom roste nebo takto, on plodí po 3 až 4 letech poprvé plodí. Ale jak se rozplodí, tak potom už nám vlastně tu úrodu dává 25 let až 30 let. Je to neuvěřitelný, ale až 30 roků máme vlastně z tohoto stromu užitek a po 30 letech je možné tento strom vlastně zase vykácet a máme z toho krásné dřevo a říká se tomu bílý mahagon. Já doporučuji si o tom něco načíst, něco si na tom vygooglit, jak ten strom vypadá, je to krásný, nádherný strom. No a ještě bych se zmínila taky k tomu, jaký vůbec původní plán byl. Původní plán našeho projektu bylo prostě vysadit stromy, samozřejmě je nechat vyrůst za 7 až 12 let, je pokácet, prodat vlastně tuto dřevinu na trhu a rozdělit si zisk a samozřejmě ten vklad, který jste do toho dali, tak ten se vám vrací taky. Ale protože se dějí různé věci a ta cesta je různě klikatá a takže jsme se dočkali i toho, že vlastně dneska všude se mluví o snižování uhlíkové stopy. Uhlíková stopa je něco, co je teďka hodně populární a je to proto, protože Evropská unie a vůbec celý svět potřebuje něco udělat proto, aby jsme tak neznečišťovali vlastně naší planetu, ovzduší a vůbec, aby jsme to nezadělávali si tolik vlastně odpadků a všeho, takže se vymyslelo, že bude uhlíková stopa a že ji musíme vlastně snižovat. Co to uhlíková stopa je, tak je to tady trošku znázorněné na tom obrázku. Je to o tom, že když se teda někde produkuje nějaká škodlivina, tak na druhé straně se to musí vykompenzovat nějakým způsobem. A vymyslelo se, nebo aspoň takto to je nařízené, že když teda ten strom nám dokáže vypouštět kyslík a absorbovat CO2, to znamená, že ty nečistoty dokáže zpracovat tato rostlina, tak se to udělalo tak, že se vymyslely uhlíkové kredity a právě tyto stromy nám to umožňují.
Ano, tam se potom emitují, to znamená, že se vydají takzvané carbon kredity a ty se pak obchodují vlastně na burzách. A tímto stylem my vlastně můžeme mít profit každý rok. Je to proto, protože máme ty stromy a kdo je má, ve svém si je koupí, tak potom profituje vlastně celou dobu, než ten strom by mohl jít na to pokácení a do dřevařského nebo papírenského průmyslu. Jinak, když to bylo původně, tak se čekalo, až se to doroste, těch 7 roků, to máte, jako kdybyste měli termínovaný vklad, někde nějaký spořitelně a za 7 let dostanete nějaký výnos. Tady tím, než to doroste, tak ještě máme možnost mít vlastně každým rokem nějaký profit. Proto to je o dost lepší pro nás, kteří teda tímhletím způsobem si ukládáme své peníze. Když bych to tak zhrnula, tak vlastně naše stromy absorbují CO2, máme ty zisky každým rokem, zúrodňuje se tam půda, vytváří se vlastně tam prostor pro místní faunu a floru a vytváříme i pracovní místa vlastně pro tamní žijící lidi a jejich rodiny. No a kde se vlastně bere ta příležitost pro nás, nebo jaká ta příležitost pro nás může být? Je to o tom, že teda můžete mít vlastní stromy. Tím už jsem zmínila, že teda ty carbon kredity. Můžete mít i akcie společnosti, nebo můžete být VIP partnerem, nebo můžete vlastnit farmy, a nebo můžete mít všechno, co tady vidíte, plus šířit naši myšlenku. Já se ještě tady podívám na to, jak to může vypadat. Vy, když se k nám přidáte jedním stromem, který stojí $20, to znamená nějakých 430 až 450 korun, tak se dostanete do své virtuální kanceláře a tam máte nabídku, že si můžete koupit 5 stromů, 25 stromů anebo 75 stromů. Náš tip samozřejmě je 75 stromů, balíček za $1500, kde se vám automaticky pak otvírá i takzvané prémiové portfolio. Co to prémiové portfolio je, to vám za chvilku ještě vysvětlím, jenom ještě vám chci sdělit, že ten tip vlastně, který tady máme, ten náš tip za těch $1500, tak nyní máme do 28. února, vlastně 29., protože máme přestupný rok, tak do konce února máme akci, kde si prémiové portfolio otevře lidem těm, kteří mají i jenom za $500, to znamená 25 stromů. Je to i pro lidi, kteří mají třeba koupeny 2 balíčky v předchozím třeba měsíci, mají tam $300, tak nepotřebují koupit 500kový balíček, ale jenom si dokoupí balíček za $200, tudíž součet je 500 a automaticky se mu otvírá to prémiové portfolio. Takže to si myslím, že je obrovský, krásný bonus pro nás, pro stávající, ale i pro nové zájemce. A co toto prémiové portfolio vlastně je? Je to o tom, že si můžete koupit na naše akcie. Naše akcie samozřejmě stoupají a stoupat budou, protože toto je komodita, která je druhá největší a nejlepší vyplácená na světě. To znamená stromy, to znamená, že lesnictví a tak dále. Takže tady máte možnost si koupit za $1600 400 kusů akcí. Další možnost je, že si můžete koupit, ne, že si to budete sbírat po 16 stovkách, ale přímo koupíte třeba pro lidi, kteří mají nějaké peníze, prodali garáž, prodali auto, cokoliv, nebo mají naspořený a potřebují to někde diverzifikovat, to znamená rozložit si jejich vlastně peníze, na to, aby jim zase samozřejmě ty peníze rostly, ne aby jim ztrácela ta hodnota, tak mají možnost si koupit za $15,000, kde mají 5000 kusů akcí. A další věc, která tady ještě je, tak je možnost si koupit vlastně 30 hektarů půdy, to znamená další bonus, Little Bohemia se to jmenuje, ale tam jsem zjistila, že už jsou jenom 3, myslím, volné, ty 30 hektarovky, tak máte možnost si ještě koupit tuto nabídku. Takže já si myslím, že je to nádherná nabídka. Neděste se toho někteří, kteří třeba tady teďka koukají a říkají, šišmangote, na to já nemám tolik peněz a tak dále. Nemusíte mít tolik peněz. Důležitý je, abyste se přidali k nám, abyste si postupně
i mohli vybudovat svoje krásné jmění, svůj poklad stromový. A proto jsem sem dala takovýto obrázek, kolik stromů vám bude patřit, to už záleží opravdu na každém z vás, jak to uchopíte, jak to pochopíte a jak s tím budete nakládat dál. Já jsem tady ještě takový obrázek dala, to je vlastně, jak jsem zmínila, takový rodinný poklad a taky jsem neměla takové velké peníze, že bych mohla hnedka jít a koupit si Little Bohemia a tak dále. Ale protože jsem to uchopila tak, že si budu spořit a budu si postupně vlastně dávat stromy, odkládat si peníze, nepůjdu do mekáče nebo nekoupím si tamhle kabelku, že jo, nějakou značkovou, ale koupím si stromy. A nekupuju to jenom sama sobě, kupuju to i celé své rodině. To znamená, mám 2 dcery, dcery potřebují nějaký jmění do budoucna, tak samozřejmě nebudu jim dávat žádný deky, ani žádný cejchy, ale prostě dostanou les. Jo, takže až ta jedna se bude vdávat, což si myslím, že bude brzy, tak prostě dostane kus lesa. Jo, a to je můj takovej cíl osobní, proč já jsem vlastně do toho šla a proč já si takto odkládám. A ty peníze si odkládám opravdu z toho, protože já se podílím na tom, že šířím myšlenku dál, což mě velmi baví. Je to specifický, je to zvláštní. Můžu to přirovnat trošku něco jako sůl nad zlato, protože pokud nebude sůl, tak můžete mít zlata, kolik chcete a prostě se nenajíte. Prostě sůl je potřeba k životu. A tady my máme tak vzácnou komoditu, jako je strom, že nebýt stromu, tak já si myslím, že ani ten život na té planetě by nebyl. Takže toto je jenom takový shrnutí, co je vlastně v naší rodině. A taky jsem to vlastně skládala po troškách a ne po velkých penězích. A důležitý je, že tady je předpokládaný výnos, prosím vás. Neberte to tak, že je to napsaný, daný, že to takhle bude. Nebude, protože ono se to vyvíjí, to znamená, nevíme, co bude za rok, za 2, jaká bude cena na burze, může být nižší, vyšší, střední. Jo, to prostě nejsme Sibyla, nevíme, co to bude, ani jasnovici. Takže to je jenom, prosím vás, takový můj předpoklad, co za to vlastně můžeme všechno udržet. No a co stačí? Stačí si vyžádat takovýto vlastně link od člověka, který vás sem pozval, který jste si přišel pro informace o tom, co to je vlastně stromové dobrodružství nebo stromové podnikání. A stačí se zaregistrovat, protože když kliknete na ten odkaz, tak se vám rozbalí tato stránka a stačí tam vyplnit země, e-mail, vyberete si nějaký heslo, který tam chcete mít, vytvoříte si vlastně svůj účet a máte první stromeček, který vlastně jste si koupil a tím se dostáváte do naší komunity, do našeho stromového dobrodružství mezi naše parťáky. Tak a z mé strany je to všechno. Já si myslím, že kdo tady jste, že jsem vám možná nasadila aspoň takového malinkého brouka na to, abyste jenom popřemýšleli o tom, co to znamená strom, co to znamená mít nějaké rozložené peníze a co to znamená šířit další myšlenku dalším lidem. Protože já si myslím, že i ta osvěta je velmi důležitá. Je důležité, aby jsme kolem sebe šířili opravdu to, co je potřeba, aby ty děti věděly, jak se mají k planetě chovat, jak se mají chovat vůbec k přírodě a jak si můžou i vlastně udělat jakýsi zázemí podnikatelský nebo nějaký jiný, to znamená, že si uděláte svůj vlastní poklad a kde budete mít svoje peníze uložené tak, že nebudou ztrácet hodnotu. Takže já to tady takhle jenom sundám už jakoby sdílení a popřeju vám krásný večer a myslím si, že byste mohli zapřemýšlet, o čem vlastně naše stromové dobrodružství je. Takže ještě jednou krásný večer a příště nashledanou.